Zdravím vás u dalšího týdne zamyšlení a tentokrát se chci podívat na téma, který se jmenuje jak se necítit jako křeček v kolečku. Je to o tom, že my máme nějaký standardy, máme nějaké věci, které se v životě přejeme, že bychom chtěli dosáhnout. A samozřejmě my se tam kolikrát dostaneme, ale furt to zvyšujeme. Pochopitelně, protože ten růst je součástí našich životů a vždycky, když dosáhneme něčeho, tak se nám tam chvíli líbí a potom zase hledáme nebo vidíme nějaký další obzory. Tak to je princip života, ale pokud v podstatě je nám někde už třeba 35, 40, 50 a tak dál, tak by měl nastat moment, kdy se začínáme cítit taky ve svém životě spokojený. A já jsem měl tenhle týden sezení s jednou naší kolegyní kamarádkou a bavili jsme se právě o tomto principu. Ona říkala, já jsem se už v životě tolikrát posunula na další úroveň, ale pořád se vlastně cítím, že někam běžím, že to nikdy nekončí, že v podstatě mě to furt někam honí a že toho je málo. A já mám pocit, že furt něco dosahuju, ale už vlastně se mi nechce dosahovat. A já jsem to s ní rozebral, bavili jsme se o tom, protože to není první případ, který jsem slyšel. A uvědomil jsem si jednu podstatnou věc. Jo. Je to o tom, že ten pocit hojnosti, ten pocit dostatku je vlastně pocit. Jsou to dvě věci. A potom druhá věc je ta mechanika, jak se k těm věcem dostat a jak vytvořit třeba nějaký finanční zázemí a finanční jistotu. A tohle je vlastně věc, kterou je potřeba si uvědomit a je potřeba se zasoustředit na to, že ten pocit můžeme vytvořit prakticky i hned. Spousta lidí, když se jich zeptáte, kolik vydělávali, když byli ve studentském věku nebo když měli své první zaměstnání, a jestli kdyby vydělávali tenkrát tolik, kolik vydělávají dneska, jestli by s tím byli spokojení, a většinou se začnou smát, protože samozřejmě, když si to představí, tak si řeknou, tak samozřejmě, tenkrát by byl, to bych byl neskutečně jako šťastný nebo šťastná, když bych bral tenkrát to, co beru dneska. Ale přitom ten pocit toho nenaplnění, toho nedosažení toho cíle je tam pořád. A to dělá ta mysl. Je to vzorec v té mysli, který způsobuje nekonečný vlastně běhání za něčím, co se furt zvětšuje. To je takový návyk nespokojenosti té mysli. Ta mysl konstantně hledá své naplnění někde v budoucnosti, v něčem, co ještě nemáme. Jo. Není špatný něco od sebe chtít ve svém životě vysoké standardy, posouvat se dopředu, mít svoje cíle, mít svoje plány, mít svoji přitažlivou budoucnost, ale je dobrý si vybudovat v sobě pocit, že jsem spokojený s tím, co mám. Když jsem spokojený s tím, co mám, tak neznamená, že nechci růst, že nechci jít dopředu. Jo? A tady je právě ten první zádrhel, že ta hojnost, ten dostatek je pocit. V buddhismu je taková věc, který se říká samsára, nazývá se to jako koloběh hladovějících duchů. To znamená, že na té lidské existenci furt něco honíme, furt se za něčím honíme, furt něco potřebujeme, furt něco chceme a to vytváří takovou věčnou nespokojenost. A nebo je to podobné, když se chcete zamyslet nad tím křečkem, který se honí v tom kolečku pořád dopředu a myslí si, že někam doběhne a zrychluje, až potom úplně vypadne vyčerpáním. A nebo je to ten oslík, který si myslí, že dožene tu mrkvičku na konci. A takže to, co chci říct, není to, že byste neměli mít cíle, neměli byste mít sny, ale to, co chci říct, je, že první je možná potřeba se zastavit, pokud tenhle ten pocit sobě nosíte, že to pořád nestačí, že vlastně se potřebujete znova posunout, že s tím nejste spokojený, že vás to vevnitř někde furt žere, tak je dobrý se naučit vytvořit si ten pocit té hojnosti, té spokojenosti už teďka. Protože tím přeprogramujete svoji mysl na vděčnost. A ta říká, já už mám ve svém životě hodně a jenom prostě hledám způsob, jak se posunout dál, protože mě to baví, ale ne protože musím. A pak je tady jedna taková zajímavá věc a pak je tady mechanika, jak to udělat. A v zásadě, když se nad tím zamyslíte, tak jakýkoliv množství peněz jste kdy vydělávali, tak většinou nebo většina lidí ho vezme a vždycky ho někde utratí. Jo, to je takový základ toho, když třeba finanční poradci nám říkají, jak bychom se měli starat o své peníze, tak vlastně to, co říkají, je následující věc a to je to, že je dobrý se naučit dávat si třeba 10% stranou nebo nějakou určitou částku stranou, protože vy tu částku stejně utratíte. Jo? Takže ona v tom koloběhu vlastně odběhne stejně někam do nějakých směrů. A to, co vlastně já se bavím s lidmi a to, co si myslím, že fungovalo dobře pro mě, a to, co mám rád ve svém životě a to, co občas doporučuji lidem nebo diskutujeme o tom, je takzvaný peníze na nic. Jo, protože peníze můžete mít na to, že viděli jste nějaký peníze a říkáte si, tak pojedu na tuhle dovolenou, pojedu na tuhle cestu, nebo si koupím tohle, nebo si koupím tamhle to. Vždycky najdeme nějaký důvod, jak to utratit. A samozřejmě, pokud jsme chytřejší,
tak si spoříme, nebo investujeme, nebo dáváme peníze stranou. A to je taky super. Ale za mě je to pořád nějaký plán s těma penězma. Nějaký plán, který si potřebujeme udělat. A ten bych řekl, že nám úplně tu svobodu moc v našem srdci nedává. Znamená, to, co jsem si vymyslel já pro sebe a to, co používám i s dalšíma lidma, je vytvořit si peníze na nic. To znamená, kromě toho, že si něco koupím, protože si myslím, že to zasloužím, to, že něco zařídím, protože si myslím, že je to potřeba, a kromě toho, že spoříme, dáváme nějaký peníze stranou, investujeme a tak dál, tak jsem se naučil vytvořit si peníze na nic. To znamená peníze, které každý měsíc v podstatě můžou odpadnout na nějakou hromadu a já je nepotřebuji nic použít. Ale vůbec. Prostě se o ně nestarám. Prostě vím, že je mám a že ta hromada nějakým způsobem narůstá. Že ta hromada je větší a větší a jednou za čas třeba je vezmu a kus z toho vezmu a třeba to někam zainvestuju nebo do něčeho to vlastně vložím. Ale není to takový to, že musím a nechávám si furt jenom takovou tu částku na to přežití. Že spousta lidí a to dělá. Já mám, znám lidi, kteří tvrdí, že nemají peníze, jsou ve stresu dokonce z toho, že nemají peníze, ale to, k čemu nakonec dojdeme, když se spolu bavíme, je, že mají naspoříno, že mají nasyslíno, že mají nainvestováno, ale mají tam nainvestováno tolik, že mají pocit, že nemají žádný peníze, protože jim žádný peníze nezbývají, protože všechno odchází furt stranou na nějakou budoucnost. A je to jako skvělý, ale znám taky lidi, kteří si neustále spořili na tu budoucnost, šidili sami sebe ve svém životě, nedávali si to, co by si zasloužili, nebo neodměnili se nikdy a nakonec umřeli bez toho, aby ty peníze mohli vůbec využít a jejich děti to takzvaně rozfrcali, jak říkáme, za rok a půl, za dva roky úplně bez problémů. Jo. Takže peníze na nic a pocit hojnosti, pocit toho dostatku, který už mám teďka. To znamená, já už mám spoustu vlastně dosažených věcí, které bych dřív si ani nesnil, že bych mohl dosáhnout, nebo jsem o nich jenom snil, ale vlastně chci samozřejmě jít dál a tam vytvořím ten pocit spokojenosti. To je první věc, na kterou se soustředím. A druhá věc je, možná může fungovat pro vás tak jako pro mě, dávat nebo mít i peníze na nic. To znamená, nepotřebuje využít, nepotřebuje ani investovat, nepotřebuje s tím dělat žádné další věci a ty peníze tam vlastně jako zůstávají a dávají mi takový luxus. Je to něco jako mít hezký auto, třeba mít hezký cestování, jezdit na hezkou dovolenou. Něco, co vám dělá radost, pro mě je to vlastně i ten díl svobody mít peníze na nic. Jo? Takže napište mi, co si o tom vymyslíte, podívejte se na to, jak to máte vy, jestli se za něčím honíte, jestli máte pocit takového toho křečka, který furt v tom kolečku běží a nemůže se zastavit, nebo toho oslíka, který se snaží dohnat tu mrkvičku. Podívejte se na to, jak byste to mohli změnit, kde byste se mohli zastavit, uvědomit, jak byste si mohli uvědomit tu hojnost, kterou už vlastně dneska máte, protože my žijeme v době, která opravdu přináší obrovskou hojnost. A jak se s tím chcete poradit dál vlastně, co s tím chcete udělat, abyste tenhle ten pocit neměli, abyste získali ten pocit naplnění a pocit, že se vám v životě daří a že taky se dokážete odměnit. Takže napište mi do komentářů, napište mi do e-mailu, mějte se skvěle a těším se na další týden zamýšlení. Ahoj!